Takže čau a vítejte zpátky na potítku. Dneska to bude potítko pro starší a, a pokročilé a podíváme se na tu teorii fikčních světů. A já když jsem na konci minulého videa řekl, že se dneska teda budeme povídat o fikčních světech, tak následek toho bylo, že celý minulý týden jsem mlátil hlavou do zdi a říkal jsem si, co jsem to udělal a jak tohle dokážu vysvětlit, protože to je samozřejmě strašně komplikovaná tematika. A nakonec jsem dospěl k tomu, že zkrátka to vysvětlit nemůžu tak, jak bych chtěl, takže spíš jenom použiju teorie fikčních světů k tomu, abych vám třeba ukázal, jak se dá nějak komplexně uvažovat o literatuře a takovým způsobem, který si třeba můžete vyzkoušet sami, když potom budete číst nějaké prózy a nad kterým můžete uvažovat. A obecně podle mě platí, že teorie fikčních světů je něco jako <laughs> Jak si říká takový ten vyčpělý vtip o demokracii, že to je mizerný systém politický, ale žádný lepší jsme nevymysleli, tak to tež se dá říct i o fikčních světech. Totiž, že ta teorie má strašnou spoustu slabin, ale neznám žádnou lepší. Jo a taky zároveň ještě poslední důvod, proč tohle video dělám, je, abych třeba vám nějak přiblížil některé ty postupy, které já na potítku provádím a které se liší od toho středoškolského výkladu literatury. No a to vychází opět z toho, že z teorií fikčních světu rád pracuju sám, když čtu knížky. No, takže zkrátka to bude takové vykuchaný výklad. No. no ale takže kde začít? E, jako velice často ve filozofii nebo v literatuře úplně na začátku se musíme vrátit na začátek, totiž do Aten antických a k Aristotelovi a Platónovi. E, protože obecně pro e, antické řecké filozofy platí, že Oni samozřejmě skoro všechno, co řekli, tak měli tak nějak špatně, ale přesto jsou vlivní dodnes. Paradoxní. Protože oni to ani nemohli mít správně tenkrát. Konec konců chodili v sandálech. Jo, a zároveň byli první skoro lidi v dějinách, aspoň teda v, tom, v jejich prostoru, kteří se začali pouštět do úvah o těchto věcech, jako je smysl života a smysl literatury a umění a tak podobně. A my dneska, když máme nějaký problém, tak se otevřeme Wikipedii nebo, nebo jdeme do knihovny, ale to oni tenkrát samozřejmě nemohli. A Platona a Aristoteles konec konců neměli ani Platona a Aristotela, které by si mohli přečíst. Takže. No. A jak říkám, přesto všechno platí, že ty původní myšlenky antických filozofů velice často jako naznačily nějaký správný směr, že už prostě, jak se jmenoval Demokritos z Abder, někdy v pátém století při našem letopočtem předpověděl existenci atomu. Jo, a dneska díky fyzice víme samozřejmě, že atomy existují. Jo, a něco podobného se stalo i s literaturou. No a Aristoteles a Platón, to byly autoři prvních dvou textů, které můžeme označit částečně za literární teorie. U Platona, v jeho knize Ústava, tam je to slabší, ale Aristoteles ten už napsal vyloženě dílo, které se jmenuje Poetika. A ze školy si určitě pamatujete, že Platón přišel s tou myšlenkou, že náš svět, ve kterém žijeme, je jenom nedokonalým odrazem nějakého toho dokonalého světa ideí. No a z toho mu potom vyšlo překvapivě, že umělci jsou pakáš a holota, kterou bychom měli vyhnat z našeho města. No, protože proč? Víme třeba z geometrie, díky matematice, že teoreticky existuje dokonalý čtverec ale v našem reálném světě ho nikdy nenajdeme. prostě předpokládám, že není možné najít v přírodě dokonalý čtverec, že? kde prostě každý úhel bude mít 90 stupňů a každá strana bude naprosto přesně dlouhá. Takže náš svět je jenom odraz toho dokonalého světa. A co vytvářejí básníci? ty vytváří jenom kopie, kopie, nebo napodobeninu napodobeniny. No, že Platon říká, že když vyrobí truhlář stůl, tak je to sice nedokonalý stůl, ale aspoň na něj můžeme pokládat věci. Zatímco když malíř namaluje stůl, nebo básník o stolu napíše báseň, tak je to úplně na nic. Protože se na to nemůžeme ani odkládat věci. No a tohle je naivní, to, to, je na první pohled jasné. A Aristoteles, ten v knize Poetika, ten tady Platónovi odporoval. Nebo částečně bral za pravdu. Řekl, že umění je jenom nápodoba nápodoby, ale zároveň říkal, že i to má smysl. Jo, že ti básníci se aspoň pokoušejí, jak můžou najít nějaký ideální tvar věcí. A, a zároveň on taky přišel s tím konceptem, který asi známe, který známe a používáme dodnes, totiž umění jako mimézis, jo, nápodoba. Ale opět říkám, to není špatně podle Aristotela. Protože on říká, že zkrátka, pokud máme třeba prozu, nějaké vyprávění, tak je to nějaké tvrzení o našem světě, které sice není pravda, ale mohlo by být. Což mimo, kromě Aristotela, říká taky řada současných politiků a lidí na internetu. No ale on říká, že tohle je užitečné. Že zkrátka básník vám vytvoří fiktivní příběh, který nám řekne něco o našem světě, co se sice nestalo, ale pokud to, co se v té proze děje, je logické, tak je to pro nás jako čtenáře užitečné, protože nám to může pomáhat si dotvářet představy o světě, ve kterém žijeme. No. A tady je důležité i to, že vlastně Teď samozřejmě to zjednoduším, ale až do 20. století nikdo nespochybňoval tu představu, že literatura je jenom napodobení a vlastně lživé napodobení našeho žitého světa, jo? aktuálního světa. Ono je to jako těžké si to představit nějak jinak, protože pro lidskou mysl jednoduchou je hrozně těžké si představit existenci jakékoliv jiné varianty toho vesmíru, ve kterém žijeme. A částečně to možné je, že jo? Sny představují jako jinou formu náhledu na svět a existenci. A samozřejmě umělci na to nakonec přišli a sny začaly používat v umění. Surrealismus. No a jsou i jiné způsoby, jak se pokusit nahlédnout do jiné dimenze nebo do jiné existence. Že třeba různé halucinogeny, nějaké drogy, jo? nějaká ta ayahuasca, nebo jak se to jmenuje, nebo cokoliv, co obsahuje DMT, tak to údajně ti lidi, kteří to použijí, tady ty látky, tak potom vidí věci, které jsou jako pro člověka, který to nikdy neskusil, nepředstavitelné. A samozřejmě opět i tohle se v umění projevuje. Spousta umělců byla na drogách. A spousta skvělých uměleckých děl by nevznikla nebýt drog. Tak. No ale teď teda už jsem říkal, se můžeme posunout do 20. století, kdy se ve filozofii i ve vědě začaly už objevovat úvahy o nějakých jiných světech. Ono se to samozřejmě objevovalo ve filozofii už dřív, už někdy, že jo. Já nevím. Leibniz, myslím, byl první, kdo přišel s tou myšlenkou různých světů. Ale ve 20. století se tohle začalo brát fakt vážně. Jednak ve fyzice, že? Tuším, jak se jmenoval ten Schrödinger, Erwin Schrödinger ve fyzice, myslím, jako první přišel s tou teorií, že je multivers, jako mnoha vesmíru. Což je mé fyzicky založená hypotéza, že jako je teoreticky možné, že existuje obrovské množství jiných paralelních vesmíru, možná i nekonečné množství, jo, ve kterých platí úplně, jako třeba jiná fyzikální pravidla a tak dále. Ale tady samozřejmě k tomu neřeknu nic víc, protože tohle už se týká kvantové fyziky a to řekl tuším Sean Carroll, kvantový fyzik, že ve chvíli, kdy filozof začne argumentovat kvantovou fyzikou, tak ztrácí nárok na to, aby ho kdokoliv bral vážně on to sice myslel částečně jako vtip, ale takový ten vtip ve smyslu, no on to není tak úplně vtip. No, takže o tom mluvit nebudu a ono to pro nás není důležité, ale podobný koncept jako paralelních světů se začal používat i ve filozofii. A asi nejznámější představitel té teorie možných světů ve filozofii je filozof Saul Kripke, Saul Kripke nevím správně, jak se to čte, a ten teda, jak říkám, začal používat ten koncept možných světů. A jak si představit možný svět. Jo, vemte si jakýkoliv svůj den, kolikrát máte možnost udělat nějaké malé rozhodnutí. Jo, nevím, prostě jste v restauraci, a buď si k obědu dáte špagety nebo smažený sír. A tady tím rozhodnutím vy vytvoříte vlastně nový, nový svět. Protože že v jednom světě se si dali špagety, v jiném smažený sír, a v tuhle chvíli už se veškeré dění rozdělilo do dvou různých směrů. A my nevíme, jaké by to mělo následky. Možná byste žili úplně stejný život bez jakéhokoliv rozdílu. S jediným rozdílem, že pokud se si dali smažený sír, tak půjdete do pekla. Ale také by to mohlo mít úplně zásadní vliv na váš život. Že? Možná prostě by ten smažený sír byl zkažený, abyste byste museli do nemocnice a v nemocnici byste potkali svoji budoucí manželku. A tím byste úplně zase změnili veškerý tok času a událostí. A vemte si, že takovýhle rozhodnutí každý člověk udělá za den tisíce, snad i. A to znamená, že počet možných světů je asi nekonečný. Nebo nevím, jestli skutečně nekonečný, ale to číslo je obrovské. No a. Tady tu představu, že s každým rozhodnutím vytvoříme nějaký možný svět, tak tu používáme ve filozofii. A není to tak, že by filozofové jako vě skutečně věřili tomu, že existují nějaké paralelní světy, možné světy. Oni jenom berou tenhle koncept a používají ho jako pomůcku pro různé filozofické myšlenkové experimenty. A tohle má široké uplatnění ve filozofii. Používáme to i v lingvistice. No, pokud by vás to zajímalo, tak vám můžu udělat i díl o tom, jak se možné světy používají v teorii nebo ve filozofii jazyka. No, ale myslím, že o to úplně zájem nebude. Ale aby zhruba vysvětlil, jak se to používá v logice a ve filozofii, tak vy si můžete vzít ten možný svět jako pomůcku k tomu, abyste uvažovali o aktuálním světě. A můžete třeba stanovovat různá fakta, která třeba jsou pravdivá v našem světě, ale nemusí být pravdivá v jiném světě. Nebo můžou být pravdivá v jiném světě, ale nejsou pravdivá v našem světě. Takže třeba si můžeme vzít tvrzení, že 2 plus 2 rovná se 4. A to, to, je zkrátka univerzálně pravdivé tvrzení. Nehledně na to, jestli jste měli špagety nebo smažený sír. No ale pak taky můžete vzít tvrzení, já nevím. Současný prezident České republiky je Karel Schwarzenberg. Tohle není pravdivé tvrzení v našem aktuálním světě, ale je to reálné tvrzení pro nějaký alternativní svět, pro nějaký možný svět, že? Protože já nevím, mohl v roce 2010, nebo kdy byly volby prezidentské, Miloš Zeman odstoupit a prezidentem se stal Schwarzenberg a pak by to obhájil, jo, takže tohle je naprosto logický scénář. No a pak, pak třeba ještě máte tvrzení, která nejsou pravdivá v žádném představitelném světě. Třeba tvrzení, Karel je větší než Franta a Franta je zároveň větší než Karel. Tohle je prostě nemožné v jakémkoliv světě, který si dokážeme představit. Pravděpodobně i nehleděná na to, kdyby se změnily zákony fyziky, ale do tohohle už opět nebudu zabředávat. No a kromě fyziky a filozofie se skupina autorů literárních vědců pokusila uplatnit teorii možných světů i v literatuře. A přišli s tím konceptem, kterému říkáme teorie fikčních světů. A tímhle se zabývali někteří skutečně slavní literáti, Umberto Eco, mimo jiné. Tomas Pavel, nebo Tomas Pavel, jakkoliv to chcete číst jeho jméno. Byl to Rumun, ale, který je to Rumun, ale žije v Americe, tam mu nejspíš říkají Pavel. No a pak, jak už jsem zmiňoval, tak taky velice význačný zastánce teorie fikčních světů je Lubomír Doležel. No, ještě jsem se nezvykl, řekl jsem je, byl, no, předloni, myslím, umřel. Takže už si asi dokážete představit, jak to bude fungovat v literatuře. Jo? Říkal jsem, že vlastně celou dobu dějin, myšlení o literatuře, se pracovalo jenom s tím konceptem, že nějaký svět, fiktivní, ne fikční, ale fiktivní svět, ve kterém se odehrává proza, nějaký příběh, je jenom nápodoba našeho skutečného světa. Ale Doležal a jiní přišli s tvrzením, že literární svět máme chápat jako jeden z možných světů. A opět vidíte, že samozřejmě tohle je jenom pomůcka. To neznamená, že by nám tvrdil, že Harry Potter je jedna z možností jak se mohly vyvíjet dějiny lidstva, ale říká, že s tím máme pracovat tak, jako kdyby k tomu tak bylo. No. A v tuhle chvíli, pokud uděláme tenhle ten krok stranou, tak tím můžeme dojít k situaci, že vezmeme text nějaké prózy a už neříkáme, že on odkazuje k našemu světu, ale že referuje jenom sám k sobě. Doležel by řekl, že to je vlastně nezávislá ontologická entita. Ale opět chci se vyhnout velkým slovům, aby tohle video zůstalo pochopitelné pro každého. No ale v tomto případě, kdy my pracujeme s teorií fikčních světů, tak jakýkoliv fikční svět už jenom považujeme za jinou variantu světa, která jako není nutně svázaná s naší realitou, s naším žitým světem. A jak říkám, je to jenom, je to vlastně hra, protože jenom předstíráme, že fikční svět je nějaký Nějaká skutečně existující entita. A hra je to tím výrazněji, že prostě fikční svět, jeho vznik je zcela závislý na našich, našich tedy pozemských událostech. Fikční svět prostě vznikne ve chvíli, kdy autor odevzdá dílo do nakladatelství a oni ho vytisknou a rozšíříme mezi čtenáře. A máme fikční svět, že jo? Takže tohle je samozřejmě vachrlaté, ale říkám je to jenom pomůcka, jak, může, jak pracovat s literaturou. No a v tuhle chvíli máme nějaký fikční svět, já nevím, obvykle se v literární vědě používají díla autorů, u kterých se předpokládá, že je všichni znají, jako třeba Shakespeare nebo Mácha, takže já budu asi nejčastěji používat Harry Potter. 21. století. Jo a ještě teda, v čem se, tohle, v čem se projevuje ta existenční nezávislost fikčního světa, abych to trošku jako přiblížil, protože je mi jasné, že to zní strašně vágně. Vemte si nějaké dílo jakékoliv dílo z dějin literatury, ke kterému budeme přistupovat jako, jenom jako tak, že to je vlastně loživé tvrzení o našem skutečném světě. Jeho prostě bídník od Viktora Iga. A pokud my je pojímáme tradičním způsobem, tak zkrátka si myslíme, že to dílo se odehrává někdy že jo? na začátku 19. století v Paříži nebo ve Francii obecně. A že kategorie času a prostoru je proto se v tom díle vlastně jenom zhmotňuje ve chvíli, kdy do něj vstupují postavy, které my sledujeme prostřednictvím nějakého vyprávění. Že to funguje podobně jako, teďka možná řeknu blbost, ale jako to funguje v počítačových hrách, kdy ty textury se renderují až ve chvíli, kdy do nich že vstoupí ta postava, kterou ten hráč ovládá, ale po celou, jinak po celou dobu ty textury de facto neexistují. Mají jenom potenciál existovat. Stejně jako mají potenciál existovat v tom světě literárním, v tradičním jeho pojetí. Ale pokud my k literatuře přistupíme pomocí teorie fikčních světů, tak už to musíme chápat tak, že ten svět, ve kterém se ty postavy pohybují, je naprosto kompletní a funkční. Že, že tam prostě musí fungovat nějaká pravidla, která ten svět drží pohromadě, a vůbec to nemusí mít nic společného s naším aktuálním světem. Což neznamená, že literární díla jako neodkazují na náš svět. Samozřejmě, že odkazují. Ale my tady už můžeme uplatnit nějaké ty pokusy, o kterých jsem vám říkal v souvislosti s možnými světy v logice a ve filozofii. My třeba můžeme ty fikční světy kategorizovat právě na základě toho, jestli ty události, co se v nich dějí, jsou pravdivé jak pro svět fikční, tak pro svět náš aktuální. Prostě já nevím. V Harry Potterovi tohle můžeme říct o existenci Londýna. No, to prostě město Londýn v Anglii existuje jak v Harry Potterovi, tak i v, v, našem světě. No a pak můžeme říct, že jsou věci, které v našem světě možné nejsou, ale ve fikčním světě možné jsou. Totiž, že prostě někoho zabijete tím, že na něj ukážete hůlkou a řeknete... No a pak jsou věci, které nejsou možná ani v jednom světě. Třeba vytvořit jídlo ze vzduchu. Že? to tam myslím taky řeší jak v Harry že jídlo se nedá vyčarovat. A dále, co je strašně jeden z důležitých důsledků teorie fikčních světů, je ten, že nám vlastně tím, pokud na to přistoupíme, tak tím ztrácíme jednak autora a jednak čtenáře. U autora přijdeme ve chvíli, kdy ta kniha se zkrátka vytiskne a dostane se do mezi čtenáře, do oběhu, a všichni ti čtenáři mají jednu její verzi. A v teorii fikčních světů tam autor jde úplně do pryč. Tam už se s ním vůbec nepracuje a on nemá už vůbec žádný vliv na to, co se v tom světě bude dít. Protože ten svět už je stvořený a už si žije svoji vlastní existencí a autor už do něj se nemůže nějak vrátit, nemůže do něj nějak vrtat. Samozřejmě paradoxní je, že on to může udělat tak, že vydá přepracované vydání té knížky. A v tu chvíli nám začnou existovat další možné fikční světy vedle sebe. No, tohle se děje často. Škorecký s oblibou připisoval své romány a znovu vydával. Hrabal to dělal taky. A, a, zároveň všimněte si, že spousta autorů na tedy to přistoupila. Třeba Milan Kundera, což je mimochodem oblíbený autor Lubomíra Doležela, autora teorie fiction světu, tak Kundera ten říká přesně to tež. On, on se odmítá vyjadřovat ke svým dílům a jakkoliv je vysvětlovat, protože on říká, jako že, už, že nad nimi nemá žádný vliv on je sice stvořil, ale on už se každý svým vlastním životem. Takže on nemá vůbec nárok jako nám tvrdit, co v tom světě je pravda a co není pravda. My všechno musíme odvozovat jenom z toho samotného textu, který nám říká, jak ten fikční svět funguje. A jednak jsme se teda zbavili autora, víceméně, pokud se nerozhodne vydat přepracované vydání. No a zároveň jsme velice oslabili i roli čtenáře, v některých literárních teoriích, jako recepční estetika a tak podobně, to zase můžeme nechat na jindy, tak tam se čtenáři dává strašně velký prostor a přiznává se mu vlastně pravomoc doplňovat a rozšiřovat ten svět, ve kterém se literatura odehrává. Ale ve fikčním světě, který, jak říkám, je nezávislá entita, která funguje bez návaznosti na náš svět, tak tam už čtenář nemá právo si ho doplňovat po svém. On jediné, co může, jeho rekonstruovat. On může doplňovat nějaká prázdná místa, ale jenom na základě pravidel, která může vyčíst z toho textu, který konstruuje fikční svět. A zároveň tady jako obecně se rozšířilo, rozšířilo ten postup, že my fikční svět pojímáme, k němu přistupujeme stejně, jako kdyby to byl náš aktuální svět, ovšem s výjimkou toho, co my víme, že je jinak. Jo, my, my víme z textu hry o potráž, že v tom světě je prostě možné kouzlit a, a přemysťovat se a tak dál a tak dál, takže tohle musíme vzít v úvahu, ale cokoliv už v tom textu zmíněné není, tak my s tím musíme pracovat, jako by to odpovědalo naší realitě. A, ale opět, my můžeme jenom rekonstruovat, nemáme šanci jako dělat nějakou interpretaci. V, v rámci teorie fikčních světů nemůžete někdy říct No tohle je moje interpretace, ale chápu, že, že ty jsi to vyložil jinak. Jo, prostě tam není, není takováhle možnost. Jo, a jak by to fungovalo? Mně napadl příklad, možná chybný, uh, příklad, jestli si můžeme říct, že v, ve světě Harryho Pottera existuje Ázie. Jo, můžete se nad tím sami zamyslet. Ale pokud jsem četl pozorně, tak, tak Ázie tam zmíněná není. Myslím, že tam je zmíněná Amerika. Myslím, že snad ve čtvrtém díle padne i zmínka, že viděli nějaké africké čaroděje. Ale o Ázii tam není ani slovo. Ale my přesto v rámci naší rekonstrukce toho fikčního světa podle mě můžeme konstatovat, že Ázie existuje. Protože my víme, že geograficky je ten fikční svět stejný, jako je náš aktuální svět. Jak jsem říkal, je tam Londýn, je tam snad i Paříž a je tam spousta reálných míst, zmíněných, což znamená, že není důvod pro nás se domývat, že v tom světě Ázie neexistuje. Ale cokoliv dalšího, pro co nemáme důkazy ani z našeho světa, ani z textu té knížky, tak o tom už nemůžeme tvrdit, že to tak je. Můžeme maximálně tomu připisovat různou míru pravděpodobnosti. Jo? A tady opět teda, my jsme tohle řešili s Danem na podcastu kdysi, o tom, jestli má cenu brát v úvahu to, že Rowlingová řekla, že Brumbal je gay. A já jsem říkal, že ne a právě jsem argumentoval tu teorii fikčních světu. Protože podle mě v tom textu není dost indicí na to, aby jsme k tomu mohli dojít. No, asi můžete někdo tvrdit, že, je, že je svobodný, ale to jsou všichni učitelé v těch bradavicích, že jo? A že měl kamaráda v mládí, že jo, toho Grindelwald, nebo jak se jmenoval. Ale opět tam není jako naznačeno, že by byli milenci, že jo? jenom že byli kamarádi. A to podle mě v tom textu fakt není dost jako mm, indicí k tomu, abych já vůbec začal uvažovat o tom, že Brumbál je homosexuál. A zároveň tady ani nemůžu uplatnit to pravidlo, že neznámá fakta můžeme doplňovat podle našeho aktuálního světa, protože v aktuálním světě očividně neexistuje Brumbál, že jo. No. A to, že potom to někde řekla v rozhovoru Rowlingová, tak to má úplně stejnou hodnotu, jako kdybych to řekl já. Ona, jo, podle tédy fikční světu, ona nemůže říct, tohle a to je pravda. Ona, jenom, ona může stejně jenom prostě říct, podle mého názoru byl Brumbál homosexuál. Ona má stejný vliv na fikční svět jako jakýkoliv jiný čtenář ve chvíli, kdy už to dílo vydala. A samozřejmě jiná situace by byla ve chvíli, kdy ona by vydala přepracované vydání té knížky. Kde by prostě byla scéna, jak se líbá Brumbál se Snapem. Nebo já nevím, cokoliv. Takže doufám, že jsem to nějak vysvětlil, ale jak jsem říkal na začátku, stejně jako demokracie je nejlepší, co máme, ale nestojí to za nic. To též platí i o teorii fikčního světu. Ona má strašně moc problémů. První problém vychází už teda z toho, že my v ní vůbec nepracujeme s postavou autora, ani s nějakými politickými a sociálními okolnostmi, za kterých to dílo vzniklo. Jo? A potom. Asi jste si všimli, že já většinou se snažím taky s autorem nepracovat, ale občas prostě řeknu, že mi nic jiného nezbývá. Protože můžeme se podívat například uh, Bohumila Hrabala a jeho příliš hlušné samoty, o které jsem mluvil. A on vydal tři různé verze. Jo, v prvních dvou verzích to končí Hanťovou sebevraždou, ale ve třetí verzi uh, to končí tím, že se mu ta sebevražda jenom zdála. No a doležel, tohle vyložil tím, že, že Hrabal zkrátka se zalekl literárního experimentu a že zkrátka udělal něco, co není možné ani v možných světech. Totiž, že člověk vypráví v ich formě po své smrti. Jenomže my víme, že skutečný důvod byla normalizace. Protože Hrabal tu knihu chtěl vydat a samozřejmě on potřeboval optimistický závěr, který by nějak jako se líbil té dobové... Vládnoucí třídě, která samozřejmě mohla cenzurovat a cenzurovala, hrabala velice často. A tak ten závěr, kdy sebevražda se Hanťovi jenom zdá, je tam jenom zkrátka proto, aby obešel cenzuru. A v tuhle chvíli, my, my pokud přistoupíme na to, že autor nemá do toho co kecat, a vezmeme poslední variantu textu, kterou on vydal, tak tím zkrátka to dílo poškodíme do určité míry. No. A tohle se dá aplikovat často. Editoři velice často používají takzvané pravidlo poslední ruky autorovi. Totiž, že když se po smrti autora vydávají z jeho díla, tak se pracuje s tou poslední verzí, kterou on za svého života vydal. Ale občas prostě musíme být svině a jít proti autorovi a použít jinou verzi. A někdy je to třeba jako v případě Hrabala, kde zkrátka víme, že to takhle skončit nemělo ta kniha, ale třeba v případě Jana Zahradníčka, tak on některé své básně vydal časopisecky ještě před válkou, druhou světovou, a pak je ještě vydal i za války, ale on provedl autocenzuru. On věděl, že by mu to nevydali, tak z těch básní odstranil některé třeba vlastenecké motivy nebo motivy svědců. Jo? A potom už znova nemělo příležitost ta díla vydat, přišel potom do vězení ve 40. letech v 50. letech. Takže poslední jo, jako dílo, poslední ruka autorova v případě zahradničkových veršů je ta autocenzurní verze z doby protektorátu. Takže my tady zkrátka musíme autora strčit stranou a udělat to rozhodnutí za něj. No. Takže tenhle ten koncept odstranění autora má výhody i nevýhody. No. Druhý problém je, že v teorii fikčních světů jsou velice ostré hranice mezi textem, který je fikce a který je non-fikce, který je literatura faktu. A tohle může opět fungovat pěkně na papíře. Totiž, když si srovnáme historické studie nebo texty o historii a historické romány. Prostě u historických studií tam je hlavní kritérium pravdivost. To znamená, že pokud, je tam, pokud tam, něco neodpovídá našemu skutečnému světu, tak to nemá žádnou estetickou hodnotu, ale to je jenom chyba, kterou bychom měli opravit. Zatímco v historickém románu, který je fikce, tak on sice může mít spoustu věcí společných s naším fikčním světem, a zároveň je naprosto v pořádku, pokud si tam některé, eh, některé události liší. Protože je to jenom možný svět, je to jenom fikční svět. A zároveň tím ztrácí jakýkoliv nárok na pravdivost, protože pravdivost už v něm nehraje žádnou roli. A pokud to vezmeme na, jako u nějakých jasných případů, pokud máte studii o životě Nerona, tak chcete, aby tam bylo všechno pravdivé, aby to odpovídalo realitě. Ale pokud máte román Kuvovádis, ve kterém vystupuje postava císaře Nerona, tak by bylo velice naivní používat román Kováris k tomu, abyste se snažili dozvědět něco o životě v Římě, že v prvním století našeho letopočtu. No ale pak je problém ve chvíli, kdy začneme pracovat s žánry, které jsou na pomezí mezi fikcí a nefikcí. Třeba memoáry. No. Vezmu opět svého oblíbeného autora, Bedřicha Fučíka, který vydal na konci života vzpomínkovou knihu 14. zastavení. A on tam vzpomínal na 14 různých českých literátů. Jo? Na Demla, na Nezvala, na Holana, na Šaldu, jo? na všechny tady ty významné osobnosti, se kterými se Fučík přátelil. A je tam strašná spousta důležitých historických informací, které bychom jinak neměli šanci získat. Ale zároveň, pokud jste zkušenější už čtenář a máte znalosti o literární historii, tak víte, a je to očividné, že velice často si tam Fučík něco přibarbuje. Že tam zkrátka popisuje události, které se nestaly a. Že občas ty události poupravuje tak, aby vyšly v jeho prospěch. No, tohle je prostě pravda, snadno dokazatelná. Ale v tuhle chvíli my teda musíme říct, že už je to fikce a úplně to ztrácí jakýkoliv nárok na to, abychom to považovali za zdroj pravdivých událostí o historii. Což je taky škoda. Jo, opět s tímhle už si ta teorie fikčních světů neví úplně rady. No, a už teda to je hrozně dlouhé, tenhle díl, tak řeknu o posledním problému, který tahle teorie má. A to je ten, že teorie fikčních světů podle Doležela de facto nepřipouští existenci světa, který by byl zcela fantaskní. Jo, světa, který by byl úplně odproštěný od našeho žitého světa. Jo. Že zkrátka on používá jako příklad takového možného díla literárního Gulliverovy cesty. Jo, ale i v Gulliverových cestách, zkrátka tam myslím, že jo, je v Indii a v Japonsku. Takže to tak nefunguje. A všimněte si, jo, samozřejmě jsou... Uh, Žánry, které úmyslně se snaží vytvořit světy, které jsou našemu fikčnímu světu co nejvzdálenější. Především sci-fi a fantazy. Ale i v těchto žánrech strašně moc vidíte, jak možná i navzdory snaze autorů, ta díla jsou strašně moc ovlivněná naším světem. To je pěkně vidět třeba v, v Kubrickově filmu Vesmírná Odyssea. No, ten byl natočený, že někde v 60. nebo 70. letech a má se odehrávat v roce 2001, ale zkrátka tam všechno vypadá jako z těch 60. let. Ve smírné lodě jsou obrovské bílé skořápky a je tam umělá inteligence, že? Všichni jsou mrtví, Dave. Ten hol, ten počítač, ale přesto je to prostě takový ten počítač přes tři místnosti, jak to bylo v těch 60. letech. A druhá věc je, že my podvědomě i ty, tenhle typ literatury vztahujeme k našemu světu. Třeba hvězdné války, že se odehrávají před dávnými časy v předaleké galaxii. Ale už, už to, že se odehrávají před dávnými časy, to vztahujeme k našemu času a při daleké galaxii to vztahujeme opět k naší galaxii, ve které žijeme. No. no a tady je zajímavé, že Doležel ve svém posledním díle celkem vzbudil rozruch. Ta kniha se jmenuje Heterokosmika 2. Jo, heterokosmika jako různé světy. A on tam napsal takovou velice krátkou pasáž, za kterou pak všichni strašně drbali. A on tam totiž napsal, že když jde do knihkupectví dneska, tak je mu strašně smutnost z toho, když vidí, jakou spoustu místa zabírá fantazi literatura. A on tam píše, že fantazie je úplně nejhorší věc, která se mohla stát v dějinám literatury a že nechápe, jak takový brak někdo může číst. A dokonce tam řekne, že když vidí fantazi literaturu, tak dokonce uvažuje nad tím, že cenzura není tak špatný nápad. No a tohle bychom si mohli vyložit na jednu stranu zkrátka jenom jako neříkání starého pana profesora literatury nad tím, jak dneska mladí převážně čtou mizerné knihy. Že má pravdu, že jo. Fantazy, literatura v naprosté většině případů je, je, brak. Ale zároveň je přesně úplně jasné, že i v rámci žánru fantazy existují kvalitní knihy, že jo. Teď mě žádná nenapadá, ale určitě existují. A nenapadá mě žádná, protože ten, že ten žánr sám nečtu, jo? Tím jako vůbec nějak neschazují lidi, kteří mají rádi fantazy. Jo? Ale takže tohle by bylo jeden, důvod, jak si vyložit tohleto prazvláštní důležilovo tvrzení. No ale my si to pak taky můžeme vyložit tak, že on se trošku bojí, že v rámci fantazie literatury by mohl najít to, o čem on tvrdí, že neexistuje. Totiž svět, který je zcela nezávislý na našem žitém světě. No. Takže doufám, že jsem, nějak, že jsem to jako nějak vyložil srozumitelně, ty fikční světy. No, že třeba můžete mi k tomu napsat nějaké komentáře, co si o tom myslíte a a jak říkám, určitě jsem způsobil nějaká nedorozumění tím, jak jsem to vysvětloval. Ale tak, no. A to bude pro dnešek všechno. Příště, myslím, se podíváme na hledání ztraceného času. To je taky jedna z těch knih, na které se chystám už dlouho. A jinak znáte ten drill na konci. Dejte like, dejte odběr, komentujte, sdílejte. Můžete nás podpořit na Patreonu, nebo mě třeba můžete navrhnout na státní vyznamenání. Konec konců pracuji v Číně, což je dneska myslím jedno z hlavních kritérií pro státní vyznamenání.